Ahoj děti, procházíme stranu nadepsanou Š3 a pouštíme se do třetího cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Zopakuji po vás, přečti a vyber. Budeme číst otázky, na které se odpovídá jednoznačně buď ano nebo ne, takže u těch otázek, až je budete číst, tak na konci zvedněte ten hlas. Připravíme si to. Přečtěte a nahoru s tím hlasem. Je to pravda nebo ne? Ano, dopis se píše. Otázka a zase nahoru hlasem. Je to pravda? Ne. Košík se plete, ale možná, že nějaký šitý, vyšívaný znáte, ale ty klasické pravé košíky se pletou, takže ne. Čtete otázku a odpovídáte. Ano, šípky se suší a je z nich potom velice dobrý čaj a velice zdravý. Otázka přečtená. Odpovídáte. Ano, šátek se nosí, někdy na hlavě, někdy na krku. Výborně, takže to máme otázky. No a nyní se do toho pusťte samostatně. Prosím, přerušte video a ještě se vraťte, ještě si to zkontrolujeme. Výborně, máte hotovo, tak jdeme na tu kontrolu. Suší se šípek? To jsme si říkali, že ano. Píše se dopis? Ano. Šije se košík? Ne. Nosí se šátek? Ano. Snažil jsem se zvedat hlas na konci otázky. Ještě zkontroluji. Ano. Takže ano, ano, ne, ano. Máte? Výborně, zvládli jsme další cvičení.